Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase panik, protože je tady update a já jsem ho ještě neviděla a trošku se na něj těším, jako čekám toho asi až moc a myslím si, že budu zklamaná, ale doufám, že ne, že mi to jako překvapí. Minule, když jsme to hráli vlastně naposled, tak Venda získala hezky krásnou trofej, já vlastně už, no už je možná díl, že ji mám, ale změnili tady lobíčko trochu. Máme vypadá tady to jenom... trošku jináčí, no. V podstatě, jo, takhle si to volíte. Dáme player, to je lepší. Bot je takový, že to moc jede jako moc troze. Takže takhle máte jako jedno velký oby. Chápu, tam vlastně byly snad čtyři, jakože kde můžete jako čtyři hry, kam můžete vlíst a buď se to zapne nebo ne. Což takhle asi omezili to, že je větší pravděpodobnost, že vždycky bude ten server jako plný, nebo ta hra bude plná. Což je... napojená? Dobrý, jo, jsem napojená, hraju. Samaře. Já nevím, jako jestli tu jsme spolu, víš, o tom jede, protože jo, ale vidím asi jo, já teď nevím, nevidím tě tady totiž. Jo, no, tak... viděl jsem tě v dálce, dobrý. Já jsem si nebyl jistý, jestli já se fakt napojil po spolu, jak je teďko nový, no. Dobře, prostě ses ujistil, chápu. Ano. A tady, dobrý, tma. Udělali Maki novinku. A tady během, to rozšiřujou. Každý 3 minuty, když nemáš HPčko, tak každý 3 minuty dostaneš HPčko zpátky jedno. Hustý. Ježíš, abych měla jít na tu věc. Jo, Skype jsou tamhle, jsou blízko u sebe. Dobře. Celkem jo, no, celkem jo. Mně se chce přikat a můžeme se pushovat. To je zvláštní. To už se bylo to už minule. Bylo i minule. Jo, tak já si tam si to asi jako nevím. Mlíko, mlíko, butter beans já mám. No, to máme všichni stejný. Ježíš, ty si nepochopili, že všichni mají všechno stejný? No jo, ježišmarja. Je, už je aktivovaný. Dobře. Nový zvuky, ty jo. Mlíko. Tak ty jsou fakt divný maslo. Zvuky, Maki. Hej, to maslo je ale nový, to myslím si, že minule nebylo. Já teď nevím. A říkali jsme nevím. Beans, že tam bylo, že jo? Jo, myslím jo. Myslím si, to je v sucháči, nebo jako chápu se v klasickém, tady v tomhletom. A tamhle. Tam hezky odevzdáme, je hned vedle dobrý, že hned vedle je jakoby další ten stožár. Sice byl by, že asi u toho ten panik bude. Vlastně panik koště prostě, jo, chápeme se. Nazývat to panik je strašně divný, protože si představím spíš jako panikaři nebo něco takového. Takže koště sýr, avokádo, cream sandwich, ok, ice cream sandwich, oh, dobře. Takže vezmem avokádo, to chtělo. Melou nechci, to nechci. Vidíte, tady jde avokádo. Počkej, danger up? Co se děje? Nether... Oh, pojďte, to jsou tady dva! Jsou tu dva roboti! Dva? Jo, on je level 2 teďko. Že level 2? Se objevili dva? Nevím, to je novinka. Ježiš, tamhle, vidím. Kurňa, no tak to jsem teda nečekal, že tady teďko najednou zničili zbrou jako dva. A co to bylo dál? Sýr, ice cream. Okej. Co tam bylo? Maki, co tam máš? Ice cream? Co tam máš? Sýr, no? Avokádo a ice cream. Jo, avokádo nemám, já jsem si právě říkal, co je ta poslední věc, no. Ice cream. Já, ja, tak to je... Sakra. Už je tady, pozor, teď jsem ho viděl, který se spavnul. Já nechci ice cream, já chci takovou tu tyčku, že jo? Kurňa! On jde po mně! Byl tam sýr? Maki, pomoc! Pomoc! Jak ti mám sakra kurňa, pomoc? Musel bys si na to podělaný avokádo, že jo? Já teďka nevím, kde je ta poslední věc, kde se nachází. No, já nemám to podělaný avokádo, já jsem v řiti. Ne, ale akorát se mi to tady ukázalo. A. Dobrý, mám to. Avokádo, mám. Avokádo, bylo tam snad jedno jediný, jinak všude bylo prostě něco jiného, že jo? Jinak můžeš se schovávat nějak, nebo něco takového? Ne, nejde nic novýho takovýho, což je celkem škoda. Tak, rychle, skenuj to. Já chci běžet. Dobrý, mám druhý. A teďko jdu tady ještě do té zeleniny. Jabko, kukýsky, mushroom, okej. Okay. Ten týpek je tady a já to chci odevzdat. Proč je u toho? Jakže utekla? Nevím, taky si to říkám, že to je jaký dětký na prd. Jabko, kukýsky potřebuji. Skenuj, ser na něj, dobrý. Kurňa, jde zase. Jednu věc mám. Dobrý, já jsem jednou šoknul. Ne, ale on jde po mně ten druhej! A kde je ta poslední věc? To je hned tady na taky nastavit. Ne, kurňa. Jde mi to jabko znova. Jde mi to jabko. Maki. No? Zaříď ho. Zaříď ho. Ne, počkej. Jabko, kukisky, houby. Houby já jsou... už mám. Tada, do exitu! Běž a nekřič, bože, jsem hluchá z tebe. Co tam bylo, kukisky a dál nevím. Jabko, houba. Houba, jo jabko, tak kukisky musím teďka, ježiš, ono to jde za mě, za mnou a dělá to strašně divný zvuk, ježiš, další, jak je konče, mě to obešlo, to je moc chytrý.
No, povešlo. Ha, utisky. Utíky, utíky, ty bych já snad odcházím jako poslední, ne? No, ježiš, tady tak... další. Kde je jabko? Jablíčko, jablíčko, tady jablíčko, on to. Teďka se teda dostat nějak k tomu, ježiš Maria, on je nějaký dobrý. Vojde, jsou dva, vojde, jsou dva, koukám. Jdej si po tý holce. Dobrý, dobrý, jde po tý holce. Já jsem to dodělala a teďka je strašně blbá viditelnost a odcházím jako třetí, prosím. Dobrý, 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 čekla jsem to mnohem horší místo. Jdeme rovnou se při... ještě jednou. Jdeme rovnou do druhé hry, takže vedno vklouzni tam. Jasně. A nás to připojí oba dva. Jinak koukám, no. No, že to bude teďko player mod. No, to je dobře, to je dobře. Jsem zvědala teda, jak, jestli se tam objeví znovu ten další panik. Asi ten druhý je teda bot, bych asi chápala, že jo. Že jako no, to bylo asi divný, kdyby z ničeho nic ve druhé fázi se někdo přeměnil. Jako asi jo, ale předtím to tehdy byly dva boti. Jo, já myslím, jo, že jo. Ne, byly to dva boti předtím. Jinak teďko pro info, já nakoukám, tak ty máš právě jakoby to, jak máš dole, že teda každý jedno to sedíčko, každý tři minuty dostaneš, tak to je nějaký skill. Takže ty, pokud si budeš mít, potom se to podíváme, v lobíčku asi budeš mít možnost si vybírat ty skilly. Mhm. Jo, jo, dobře, dobře, dobře. Padej, padej. Ne. Jinak panik, panik, teda koště je u zeleniny. OK. Já mám by the way Killer Chase 8,3%. Takže já to nejsem, díky bohu za to. Nebo to ještě nevíš, ale asi ne, veď. Ne, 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 to už bys tam byl, prosím tě. Leave now or they won't be happy. Šup, no. jdeme na to. Tamhle takže. Exit, tamhle exit pasta. A jsou daleko od sebe. No, docela pasta, jako jo, no. Pasta, mrkev a máslo. Takže jo. Mrkev. Je. Já už si rychle pro ní jdu, mami. Mám taky máslo. A co bylo to poslední? Pasta. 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 Dobře, tak to ne. máslo. Ježiš, panik je tady, ty vogo. Je, zrovna u mě. Vypadni pryč. Zrovna jsem musel zapnout. Mapa. Teda mapa. Máslo. Já tady pak nevím, jaký jsou věci. A ještě teda pasta nám chybí. A ta by měla být teda někde tady, jestli se pokud se nemýlím. Ale myslím si, že níž. Já se na to vykašlu. Až tak? Taky. Ano. Ha, seber pasta. Ho. Ne, ta týpka to vzala, kurde. Pasta, já potřebuji pasta, taky pastu. Kde je pasta? Mami. Mám pasta, pasta. Mám pastu. Ne, ne že pastu, ale mám těstoviny. Těstoviny. Ano, přesně tak, jo. Tak, super, mám první hotovej, jdu k dalšímu. Já tam běžím teďka akorát taky, takže budu mít taky a půjdu teda směrem asi k mrazáku, protože... Přesně, tam jsem taky teďko, no. Hele, danger budu... level up. Co se teďko bude dít? Jinak beans, cereálie a water bottle. Počkej, něco, teď je něco jinýho, tentokrát se děje něco jinýho. Oni zablokovali nějakou lokaci. A to, a jo? Já tam chci, ale tam byly zrovna ty fazole, který... Počkej, co zablokovali teda? Tam dole to zablokovali. Aha, okej. Okay. Počkej, chceš fazole. Cereálie. Cereálie. Ty mám. Fazole už mám taky. Co bylo to poslední? Jo, water bottle. No, tam třeba. To zrovna bude ten panik. Uhni. Kurně, já jsem sebral preclíky, ale... Uhni, týpku, já tam chci. Uhni? No on, jakože ten pany, koště. Ne, on jde pryč. Nejde po mně. No právě, je takový jako zmatanej. Běž po maky, vem si makinu. Ne. Jasí. Mám to. Kde máme ten poslední, ten je tady dole, ale tam tudy nejdu. Jak je to tady zavřený, bože. Jo hele, teď je další level. Vision has been reduced by 20%, takže o 20% menší viditelnost. Ježišmarja, on je tady další. Pak, jo, okay, další se spavnul? Jo. Kurně, takový je bot asi. To je fakt na prst. Co najdem rychle. Párky, voda, tak voda je tady, tu vezmu. Párky, ty byly tamhle, tady to obejdu a dál nevím, co tam bylo. To poslední dobře, nevím, tak díky co, za to, že mám vzít teda vodu, dobrý. Aha, někdo to už lívnul, skvělý. Myslíš, udělal?
No, lívnul, že už lívnul místo. Kde jsou parky? Tady jsou parky. V mrazáku někde. Jo, to mám. Ne, sem nejdu. Utíkej! Sakra, proč tady není prostě rychlost, zvýšená rychlost, abyste prostě mohli utíkat. A co je to poslední? A kde se to nachází hlavně? Okej, vím, co je poslední a říkat to nahlas nebudu. A kde se to nachází ale? To taky neřeknu. Ty seš svinka. Přesně tak, to je poslední věc. Ano, už to jdu odevzdat. Já si ze mě legraci. Okej. Jo, papírový kapesníky, no, ty nevím, kde jsou. Ty jsi mě všechny vykradla tady. Ne, běž doleva, tak tam běž, tam byli. Okej, okay, mám já je. Já jsem to dodělala a jsem druhá. Musí tady být zrovna. Dobrý, on si mě nevšim, jako vážně. Ale, jo, hej, jdeš hned za mnou, to je dobrý. Sice jsi už čtvrtej, ale to nevadí. No. To je náprd hrozně. To... Vůbec nevadí, jdeme play again? A dobře. To je náhodou fajn, že jakoby takhle se tam rovnou jako v podstatě jakoby znova připojíte, je to možná jako jednodušší, sice vy se jako objevíte hned tady v té hře. Jinak v shopu a jsou nějaký věci, daily shop tady je dokonce, to je novinka, takže máme opět player mod. A mám zatím černo, dobrý, jsem tu. Teďka, jasný, zase jedno srdíčko. Myslíte si, napište mi do komentářů, pokud to hrajete, jestli se to po každý hře jakoby mění obecně, jako nějaký ty aspekty, když to tak řeknu, jakože ty věci, co zrovna v tom daném kole je, a jestli to je furt to stejný. Já si myslím, že se to mění, ale těžko říct. No proto se ptám, logicky. Dobře, nicméně mám u sebe magnet. Ten ti zatím k perdu. Není, jako když najednou na nás zautočí, tak jdu po něm, že jo? No jasný, počkej, tak kde se to objeví? Taky nevím, musíme čekat. Ne. Ano, dveře se zavřely, ano, my to víme a nemůžeme odjít, ano. A exit, tamhle jedna věc, exit, kde je ta poslední věc? Já nevím, kde je nějaký ten obchod, tady je obchod, dobrý, už jdu po něj. Oni jsou tady, oni jsou blízko u sebe, okej. Tak já jdu asi na tyhle ty první. Přesně, jdu zase opět k Endovi. Kukísky, chicken, okej. A preclíky. Kukísky, preclíky, nebo žlutý obal. Preclíky. Kukísky, ano, a to kuře ještě. Na, pupu. Kuře mám. A, pane, kuky jsem řetí, já už nemám kuře, co bylo tohle, to nevím, co ta hra se spíš jmenuje jenom podle toho, že maky panikaří. Maky panikaří, ano, já vůbec nevím, co tam totiž bylo teď. Ježíš, on už je zase za mnou. Tak, já mám první hotovej. Jsaš prdnáme. Ne, nedělám. On nebude po mně. K druhýmu, kdo se mrknou, co tady mám. Víte tohle, co, jak... tohle dropnu na to. Hele, kukísky zrovna. To bylo to poslední, kukísky. Já už nevím, obal... já si pamatuju něco jiného. Kuře. Vím, ne. Vám, že ty a víš? Občas se mi tam rozsvítí, takže jako vím. Občas, ale fakt jenom vímeč. Oni se spavnuli věci, no má random. Ježiš, a jo, tady. Divný. To je fakt zvláštní. Já chci kuře, prosím. Já potřebuji beans. Kůře, to tady nevedete? Tady? To mi dělají na schvál, ne? Já nevím kůře, prostě kůře. Já potřebuji ještě picošku. Ale ne, to mě nezajímá, co chceš ty, já chci kůře. Já chci pizzu. A to tady prostě není ani jedno. Tak, já mám všechno a já už jdu říkat k tomu druhýmu. Dobrý, je to nějaký jednoduchý. Já jsem skejsla prostě na kuřeti, jo, který prostě tady není a... Nebude, prostě v dnešním krámu, v dnešním obchodu prostě kuře nevedou a nechtějí ho doplňovat. Ano, ano. Právě to, tak jako to má být, Maši. Po několikátý, konečně kuře se spamnula. Děkuju. Konečně kuře. Čtě kuře. Dobrý, no tak asi jako druhá už nebudu a Venda bude rychlejší, co se rád dělat, jako. Já zrovna panik tam vyjde. Já asi vím, že teda... můžu koukat na ten pohár, ale dobrý, tak já už mám jenom srdíčko a zrovna mi to vzalo žlutý chipsy, nebo co to je. Dobře, já už potřebuji jenom sebrat jednu věc a jdu to odevzat, mám hotovo. Super, to bych taky chtěla říct, no. Jednu věc a budu dodělávat první automat.
To si děláš legraci, ne? To je prvé. Ne. Tak ne, že ne, ale to je celkem jako trapárna, teda ne, no. No, jako já se taky říkám, jako vůbec se ti nedivím. Tohle ťák, tamhle to a zase konzerva, okej. Okay. Tak, já hezky odevzdávám, pípám to tam. A kde je exit? Tak a exit. Parádička, Venda má win. Přijde mi, že ten obchodák dneska je fakt hodně slabý, že tady vůbec nejsou věci. Prostě nejsou věci a já už nevím, co byla ta poslední věc, jo? Prostě nevím. Já jdu maky spektit teďko hezky. Tak si mě spektí, já si myslím, že moc toho nevyspektíš. Jak jako nevyspektím? To musím vyspektit, ne? Ne, počkej, cože to je to poslední cream cheese, ty vole. Tak jdem ještě zpátky dozadu. Je, zase ulička je zablokovaná. Doufám, že je tato spodní a ne tato. Dobrý. Já nevím, teďko to tady není vidět totiž. Je to v pohodě, ale je tady zrovna a tohle beru a jdu. Měl jsi to fakt hodně rychlý, jsi zatím jako první. Když to bylo strašně jednoduchý, všechny ty věci, nebo o, ne? Jo, mě už se obnovilo srdíčko. Už mám dvě. Alespoň něco. Tak jdem teďka teda na to poslední. Nevíš, co tam bylo u toho posledního? Ne, nevím. Děkuji. Ne, že ne, ten typy. O, tady se to dělalo. Žlutá kotleta a tohleto, okej. Okay. Žlutá kotleta a ten takovej, prostě, chápeme se to. No, to, co si většinou dáte na snídaní třeba. Pořádnou kotletu. No, tam bych si dala kotletku, tam je kotletka. Dala bys si z kotletku na snídaní? No, jas. Hej, klidom. Hele, maně první, poslední automat, a já to dám na poprvý, než ne, trošku mi připomíná, že jsem tady jako poslední. No, jste ve třech už jenom. Danger číslo tak, 5? Tak už jenom ve dvou, no. Jste ve dvou, Maky. Tady vás jsem nesetřesu nikde, protože jde za mnou a ten nechtěl si jít. To mi sebereš, kotletku jsi mi sebral. Takže musíš jít zase pro kotletku. Zrovna prostě musíte jít teďka přes ten obchodák úplně celý, když se to tak vezme. Že musíte jít prostě fakt až úplně na druhou stranu a znova se vrátit. Což je velká pravděpodobnost, že to koště tam zrovna bude čekat, protože ví, že už vám chybí jenom tohleto. Já bych tam teda čekala být tím koštětem. Nevím teďka, z jaký strany jde. Jde asi za mnou. Rychle tam odevzdám a musím najít exit. Já vím, že je blízko, ale ještě ho najít, chápeme se. Pozor, za tebou. Přede mnou. Já že kecám. Ne, byl tam přede mnou, ty vogo. Exit. No, jsem třetí. Na to, jak jsem byla na tom úplně špatně ze začátku, tak si myslím, že to dopadlo dobře. Divný. Velmi dobře, sice mi to trvalo 5 minut a 3/4, jo. Ale to nevadí. Zvládla jsem to. Sice mě 3x chytil, ale to taky nevadí. Zvládla jsem to. To je důležitý. To máme novýho v shopu. V shopu. Máme daily shop skills. Ano, za 3500 mám teda necelý 2. Je to tady celkem dost věcí přidalo. A jo, je tady hodně free, jasný. Buď teda máte to, že můžete mít teda srdíčko jednou za 3 minuty. Se vám to. Nebo pak tady máte staminu bar 25% large. Já třeba nevím, k čemu je. To nevím, to jsme nevyzkoušeli, ale je dobrý, že tady máte jako něco free a zároveň si tady můžete něco pořídit za coiny anebo za gemy, což co si budem, mám 0 gemů, takže to si asi jako v životě nic nekoupíme, ale možná, když byste jako takhle, jo a to je to Surreal, ještě tady máte skilly na killera. Jo, koukám, a má, že má větší baterku, hustý. Okej, tak to je dost dobrý, jakože. Myslím si, že tady se vyplatí šetřit a hrát to, jinak nic novýho tady není. Tohle, ale myslím si, že tohle je dost dobrý update, bych řekla, takže to je skvělý. A já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.